Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu Kasinové holky a dneska si teda posvítíme na to, jak se zaregistrovat u Kasina MyStake, jak si tam vložit peníze, jak získat bonus a jak si ho vybrat, jo? Takže já si teda prokliknu z mých webových stránek, kde vlastně teda máte velkou recenzi Kasina MyStake, mimochodem, na Kasino. Chvíličku počkáme, než nás to teda přesměruje. <laughs> tak a dostali jsme se vlastně tady tedy na ten formulář, jo. A tady máte i e, ty bonusy, které teda kasino nabízí. A my si teda je můžeme zvolit. Tak, třeba teda zaregistrujeme. Až je to pomalý, <laughs> já vždycky někde kliknu. <laughs> Tak, tady teda máme ten bonus, tady ho můžeme vidět a dostaneme se k němu teda vlastně přes, přes to kasino MyStick. Tak, tady se vlastně vyplníte vaše údaje, jméno, příjmení, e-mail, z jste státu, tady asi necháme eura, nebo jestli chcete, můžete tam zvolit do, dolary, jakou teda chcete vaší přehlídku heslo, kliknete, že jste starší než 18 let a přihlásíte se. Jo, tak já se teda taky zaregistrovat jakože nový hráč a za chviličku jsem zpátky. Tak, jakmile se teda dost, uh, zaregistrujete, dostanete se vlastně tady do takového meníčka a tady máte teda váš profil. Tak, uh, co ještě teda radím do začátku, určitě stoprocentně než vůbec si vložíte peníze, než začnete hrát, tak abyste si ověřili uh, vaše údaje. Protože bez těch ověřených údajů, tak si tam vložíte depozit, uh, ale pak si ho nemůžete vybrat. Jo, Potom případnou tu vaši výhru. Takže tady zase uh, vložíte si občanku, identitu, můžete si vybrat uh, řidičák, občanku, pas, potom potvrzení o, uh, potvrzení vlastně o vašem bydlišti. Uh, nemělo by být teda starší tři měsíce. Uh, je to prostě klasika, <laughs> uh, uh, měl byste tam nahrát třeba účet od internetu, který máte na vaše jméno, kde je vlastně spojená ta adresa uh, s tím uh, vaším jménem. Tak, uh, tady mi to teda píše, že nejdřív musím, uh, musím ověřit tu moji občanku a potom teda se můžu vrhnout tady na to a tady se vlastně ověříte e-mail, takže uh, já tady mám svůj e-mail. Uh, a podívám se teda na e-mail, opiš ten kód, ověřím. Jakmile máte teda hotové to ověření, uh, tak se můžeme vrhnout uh, uh, na depozit. Tak, dáme tady depozit, to znamená teda vložit peníze. Vy si tady můžete vybrat z několika možností. A máte tady samozřejmě možnost i vložit krypto. Uh, uh, Jakmile budete vkládat krypto, dostanete 170% bonus. A tady potom máte takový ty klasické elektronické peněženky kartou a nebo bankovním převodem. Jo? Asi nejspíš nejběžnější je vkládat kartou. Uh, máme Vizal nebo Mastercard, takže vlastně klikneme. Uh, tady ještě potřebujeme teda vyplnit nějaký informace o nás, jo? To, to je vlastně všechno v rámci té verifikace toho, uh, toho profilu, takže tady si vyplníme, kde bydlíte, uh, stát, vaše telefonní číslo, adresu, bla, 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 to uložíte, jakmile to uložíte, tak si tam teda můžete vložit peníze a uh, dostanete vlastně za to ten borus. Tady potom vidíte, Uh, jaký bonusy máte, jo? Tady máte, kolik máte roztočení zdarma, kolik tady třeba máte sázek zdarma, tady máte bonus na minihry, uh, sportovní bonus, takže máte tady vlastně takhle rozepsaný, jo? Uh, co se týká potom uh, výběru peněz, uh, tak tady to depozit znamená teda vložit peníze, a tady máte teda vybrat peníze, jo? Zase tady máte z několika možností, nás asi bude týkat ta SEPA, což je bankovní transfer. Minimální teda depozit, tady vidíte, že je 50 euro. Zase kliknete a já potřebuju. A potřebujeme mít teda uh, ověřený ten účet, jo. Takže jakmile budete mít ověřený ten účet, tak není problém si vybrat, tam si vyplníte vlastně uh, číslo vašeho účtu, IBAN, uh, pro zahraniční platbu to najdete ve vašem vlastně internetovém bankovnictví, když si zadáte informace vlastně o kartě, tak uh, tam máte, když teda chcete posílat zahraniční platby, tak tam máte všechny tady ty informace. Uh, pak tady máte transaction history, takže zase tady vidíte, kolik jste vložili, kolik jste vybrali, datum, jestli je to teda vyřízený. Jo, tady máte, že to teprve nabíhá, že to je teprve v procesu a tady máte vyřízeno. Jo, tak tady teda account verification. To teda potřebujeme udělat, to jsme si ukazovali, tady pak máte promokódy, dárky a další věci. Takže doporučuju teda po přihlášení Ověřit váš účet, a pak vložíte teda ty peníze, a nebo můžete vlastně se podívat tady na ty promotions, jakmile budete mít ověřený váš účet. A tady to máte rozdělené, ty bonusové akce podle toho, co vás zajímá. Jestli chcete tady kasíno, klikneme tady na kasíno. Tady to je teda ne na minihry, jo? jenom ještě upozorním. Tady ten bonus se týká vlastně slotů. Takže když si vložíte na sloty nějakou částku, dostanete k tomu bonus 150 nebo 100, tady vidíte, že zase záleží na to, kolik si tam vložíte. Když si vložíte do 200 euro, dostanete 150%, když si vložíte na 200 euro, dostanete 100%. Pak tady máme ostatní nebo depozity. Tady máme samozřejmě i na ty minihry, musíme trošku pohledat. Jo, tady vidíte minihry, takže můžete si vložit až 500 euro, a dostanete 100% částku, jo. Tady si můžete zase dát depozit rovnou z toho bonusu a ono vás to přepojí zase na ten, na ten transfer. Jo, takže je to vlastně takhle jednoduchý. Není v tom vůbec žádná věda, tak doufám, že vám to pomohlo, protože jste mi psali, že nevíte, jak vybrat nebo jak vložit, tak je to přesně takhle. Jo, tak se mějte krásně a zase příště. Ahoj.